to už je topu. Pardon. Takže mapa Westfield a bohužel zase bez modu. Takže uvidíte čistě tu hru s tím, že oni nějaký to základní nastavení mají tady, takže tady jako samozřejmě uvidíte damage, odražený damage a nasvícení. A já jsem sedmička a hrajeme s osmička. Najíždějí, najíždějí. Je dobře, že třeba fakt najíždějí.
Sadky.